sociológovia tvrdia po celom svete, že sme sa ocitli na prahu vážnych zmien. My sme denne svedkami jeden po druhom, ako také domino, padajú jednotlivé tie medzinárodné zmluvy. Ten systém dôvery, ktorý bol budovaný veľmi ťažko a za cenu veľkých kompromisov a obetí, ten zrazu ako keby sa nám strácal pod rukami. Jak si neodvažuji se prorokovat, jak dlouho ta jednota západní vůči tomu konfliktu na Ukrajině vydrží, ale myslím si, že je snazší říct, co se stane, když nevydrží. To nejhorší přišlo teprve o 2-3 dny později s těmi zprávami dokumentovanými, tedy videozáběry a fotografiemi té naprosto nelidské krutosti, barbarství, kterého se dopustili teroristé Hamasu na civilních obyvatelích. Václav Havel vždycky říkal, no podal jsem si ruku s Jáserem Arafatem, tak co se mi může stát? Antisemitismus nemá racionální vysvětlení. My máme svůj vlastní český provincialismus, my máme svůj malý český šovinismus, ale aby jsme pod národním praporem někam všichni pochodovali, to u nás jako nevidíte. Myslím si, že tyhle menší neveřejné školy, které jsou většinou neziskové, jaksi organizace, mají větší drive